čau, to je druhý Mont Prvlo s Martinem. Čau. Máme potom tady za kamerou máme záložního kameramana, který bude nám natáčet, ale i bude i jezdit. Je to začátečník, učí se teprve vypa. A půjdeme na první pojezdu s Martinem. Zdar. To je prostě bad boy. Lidi, teďka náš kameraman dal chvilku pauzu, protože to má něco s mobilem, takže to čekáme nový mobil, tak čau.